Požehnáním sídle Rychnovské oblastní charity odstartovala letošní tříkrálová sbírka. Jenom v ulicích okresního města koledovalo na 30 skupinek. My tříkrálové jdeme k vám, štěstí zdraví vinčujem vám, štěstí zdraví dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka je cesta naše, do Betléma my jsou naše. Typické KMB s příslušným letopočtem je symbol, který označuje dveře domácností, které už Kašpar s Melicharem a Baltazarem navštívili. Domnívám se, že lidé by měli přispět do tříkrálové sbírky, protože je fajn začít nový rok dobrým skutkem. Tříkrálová sbírka je celorepublikový projekt. Jeho cílem je vybrat peníze na charitativní účely. Každá kasička je zapečetěná a děti doprovázejí dospělí dobrovolníci. Peníze jsou určeny pro lidi, kteří se dostali do svízelné situace. Také část peněz poputuje na obnovu zařízení stacionáře svatého Františka, ve kterém letos chystáme vybudovat evakuační výtah. Protože chceme udělat lidem radost a baví nás to chodit. Tříkrálová sbírka potrvá v celé republice až do 14. ledna. Bezhotovostně na www.tříkrálovasbírka.cz můžete přispívat celý rok.